Dobrý den, jmenuji se Petr Ivanko a vítám vás ve Slatínanech, klidné obci blízko Pardubic. Rád bych vám představil rodinný dům, který nabízí opravdu vše, co si můžete přát pro pohodlné rodinné bydlení. Pohodlně se usaďte a jdeme na to. V přízemí se nachází technické zázemí, prádelna a plně vybavená gazonka s vlastním vchodem. Tato část domu je ideální jako samostatná jednotka pro hosty nebo jako investiční příležitost. V druhém a třetím nadzemním podlaží pak najdeme prostorný byt o dispozici 4+1, který nabízí dostatek místa pro svou rodinu. Dům je nejen prakticky rozvržený, ale také velmi dobře udržovaný. Je vidět, že tady majitelé dbali na pravidelné renovace. Veliká kuchyň, prostorné obývací prostory a krbová kamna v obývacím pokoji vytváří příjemnou rodinnou atmosféru. Dům je částečně zateplený s plastovými okny a díky kombinaci plynového kotle a krbových kamen zde budete mít vždy příjemné teplo. Tento dům je opravdu zajímavou investicí do budoucnosti. Můžete se těšit na klidnou lokalitu, obklopenou přírodou, s možností procházek podél řeky Chrudimky a relaxaci na vlastní zahradě s bazénem. Pokud vás zaujal, neváhejte mě kontaktovat. Rád vám dům ukážu osobně a zodpovím všechny vaše dotazy. A mějte se moc hezky.